Ahoj děti. Nacházíme se na stránce Nadepsané. Tři prázdná hvězdička. A pokračujeme třetím cvičením, které otevírám a nechávám chviličku k samostatnému přečtení zadání. Prosím. Teď přečtu ještě já přečti, napiš prázdná kolečka, plná kolečka a nakresli. Tak si trošku projdeme to zadání ještě tady na to prvním řádku, tak číst tady tu matematickou větu, potom psát kolečka, čili zapsat znázornění, znovu přečteme vypočítaný příklad a kreslit budeme tady do té zjednodušené misky to, co jsme tady přečetli. Jo? Tak společně první řádek. Čtu. Jedno červené jablíčko a dvě zelená jablíčka. Tak píši znázornění, takže červené jablíčko, to je první, to je prázdné kolečko a vždycky všechno to, co k něčemu přidáváme, budou taky kolečka. Takže to jsou obě dvě jabka, ale vždycky to, co přidáme, to uděláme plným kolečko. Tak vybarvíme. Takže máme jedno prázdné a dvě plná, což je znázornění tohohle toho. No a jdeme číst příklad. Jedna a dvě rovná se tři. Dohromady máme tři kolečka. No a my tady ta tři jablíčka nakreslíme, takže já si nejdřív udělám takové obrysy. Tohle je to první jablíčko, bylo k tomu přidané jedno a tady druhé. A já to ještě vymaluju. Tak, červené jedno a taková zelená. No, jinou barvu jsem neměl. Vy budete mít možná světlejší. Tak. To máme splněný první řádek. No a co vy? Dáte se do druhého a třetího řádku? Tak přerušte video a vypracujte. Dejte se do práce, prosím. Tak, jak jste četli? Jedna zelená hruška a jedna žlutá hruška znázornili jste, takže jste začali odleva jedna zelená hruška, té patří prázdné kolečko a vždycky to, co se přidává, bude taky kolečko, ale plné. No a máme tady znázornění, jedna a jedna, rovná se dvě, přesvědčte se tady, jedna, dvě. No a budeme hrušky na konci malovat, tak doufám, že se mě to povede, tak, takhle, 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 nějaká šťopka, bubák. Dobrý, jedna hruška a teďka ta druhá, tak, no, ta, tak, takhle a tak. No a ještě ji vymaluju, tak, já mám takovouhle zelenou a žlutou mám takhle, tak to mám. Ten druhý řádek, no a jak jste si poradili se třetím řádkem? Dvě švestky a jedna švestka znázornění. Začneme Dvě švestky, dvě prázdná kolečka a přidali jsme k tomu, i když to jsou stejné švestky, stejně tam musím udělat plné kolečko, protože je to to, co jsme přidali. Tak, takhle. Dvě a jedna rovná se tři. Dvě prázdná kolečka a jedno plné dohromady. Tři kolečka. No a to, co ty švestky nakreslit? Tak, takhle, takhle, takhle a takhle. Takhle. Jedna švestka. A druhá švestka. A třetí švestka. No a všechny budou modré. Jedna, druhá i ta třetí. Tak, mně se to povedlo takhle. Vám obdobně, no tak to mám radost.